A když tady je Ček 8, já vás vítám u naší multiplayerové, prostě multiplayerové cesty příběh kamarádů. Tak, co teďka uděláme? Musíme si postavit větší dům. Tak, udělám nám louče. Počkat, najdu to. Jo, ale ty zvuky jsou strašně blbý. Jo, jako jde tě slyšet dobře, docela. Akorát ti to strašně moc zvuní. Udělal jsem to, že tady ti naházím pár. Oteličkuj to tu. Já jdu něco najít pro jistotu. Nějaký jídlo. Hele, to je sata. Uděláme si nějaký maso. Hele, slepička. Zabijem. Tak. Ty jsou moje! Ty jsou moje! Ty jsou moje! Ty jsou moje! Jo, zabijem, protože já mám handicap. Jo, já mám pár těch kuřecích más. Tak, jedno masíčko, druhý masíčko, třetí masíčko. Jo, no počkej. Kde vypadne? Aha, já mám už ne. Je chvilinku, počkej. Chvilinku, počkej. Už nesu jídlo. Jo, já už ti nesu jídlo. Tak. Že už ti nesu jídlo. Nevidím, kámo. Já lezu po... jo, už vidím. Už vidím tvou jmenovku. Tady. Chceš maso? Tady. Syrový, bohužel. Večeře. Já si ho jdu opít. To moje kusata. Já si tady opít. Teď si ještě je nějaký kusat. Hej, chtěl by to udělat Česku na jídlo. Dali jsme si prostě... Tak, tohle bychom měli. Jo, je. Tak. Jo. Omlouvám se lidi, jestli ho bude trošku hůř slyšet, ale on má blbý mikrofon. Jo, tak. Jo, ale asi tě nebude moc dobře slyšet, protože fakt ty máš blbý mikrofon. Ale aspoň, že mě bude slyšet trochu. Aha, já nemám hunger. Dobrý, mám 40 kodů, docela starší. Já mám musím pokázat. Jo. Bych. Tak, budu natěžit nějaký, teda, tady by krásně ty nástroje. Jo, když je nějaký marenčina. Už bych chtěl koupit mikrofon na držák. Jo.
Hej, já jdu po nějaký jídlo. A mimochodem, na střeše jsou 2 kuřata. Napsal jsem tam zásoby jídla. Opisku bude. Do opisku bude. Nic, já jdu zas na lov. Mám málo hangru. Hej, našel jsem, a to nic, lesnej poplach. Jo. No. Tak, za chvilku to budeme muset ukončit. Popisku bude na Skype, že jo? Jo. V popisu videa bude náš Skype a ostatní věci. Hej, našel jsem mushroom houbu. Hej, našel jsem houbu. Jo, jen počkej, já tu něco zkácím. Jo. Nic, já to asi ukončím, ne? Že to asi ukončíme. A kolik minut už natáčíme? Už natáčíme 7. Cože? Že už natáčíme 7 minut. A to ještě ne, to ještě Jo. Hej, já za chvilku potřebuju nový meč. Jo, tak si tady pojď, máš to tady, jestli chce. Jo, už tam šplhám. Aha, to je na opačné straně. No jo, to by se mohli. Já si tady vezmu nějaký jídlo. Jo. Ty udělám. Hej, nemáš náhodou jídlo? Ne? Nemáš náhodou jídlo? Jestli chcete. Aha. Já mi tam vlastně se nevydám, protože mám tak... Jo. Nic, tak každou noc. OMG, houbičkový králové jsme. Počkej, jen se najím. Jo. Jo, už jdu. Tak vezmu si 2 masa. Už jdu. Jo, ale až to budu ukončovat, tak mi řekni, jak si pozdravím. Jo. Nic, my už ukončujeme. Nic, tak doufám, že se vám líbilo videjko. Tady je Jack 8. Já se s váma loučím a ty, Neote, pozdrav. To je dobré ukončení. Tak čus.